před časem jsme vysílali reportáž o Jiřím, který měl dvě děti, ale ve svém mužském těle se necítil dobře. Nechal se přeoperovat na ženu a teď je z něho Jarka. Moji kolegové zajeli za Jarkou znovu, aby zjistili, proč byla o vánočních svátcích bez partnera. A také se zeptali na ulicích některých mužů, jestli by dokázali žít s mužem přeoperovaným na ženu. Jarka byla dříve Jiřím, který byl šťastně ženatý a splodil dvě děti. Ale v mužském těle se necítil dobře. Já jsem se přelíkal už jako chlap, jo. Protože jsem měl obchodní firmu, tak jsem jezdil roznášet alkohol po různých vinárnách a restauracích. No když jsem měl jako ženská, tak to si umíte sestavit ty tržby, jaký byly. A vy si myslíte, že to bylo jednoduché prostě dvě ženské vinné domácnosti? A samozřejmě taky. Neuměli byste si představit to, jak by to vypadalo, kdyby ona si přivedla partnera domů a já si přivedla partnera domů, to bychom si lezli do zelí, ne? To už nešlo prostě. A takže ten náš rozvod proběhl bez větších emocí a protože jsem měl už za sebou psychoterapeutická vyšetření, tak začala hormonální léčba a potom následná operace. Je to úplně šílený, jo, protože do tohohle toho by se mi to nevešlo, tak jsem to prostě uřízla a hodil jsem to tady psovi. Na tohle to se mě všichni ptají, ale pravda to není. Po přeměně v ženu si vychutnala ženství, ale netušila, že zůstane tak sama. Už třetí rok sundáváme tady ozdoby, tady s tou kočičkou, no samotní. Tady moje nejlepší kamarádka Jarka mi hodně ovlivnila život, vzhledem k tomu, že je silná osobnost. Jarka je vlastně takový můj energetický kamínek, protože tím, jak vyzařuje tu pohodu a optimismus, i když tam kolikrát to má nad hlavou, tak mě hodně ovlivňuje a hodně mě nablíží. No, není to tak, jako, že by mě chlapy nechtěli, jo? Protože těch ženáčů, co by mě chtělo, tak těch mohl volat telefon, ale mě to připadá, že prostě tato společnost se nějaká zhýrala, protože oni by si chtěli vyzkoušet jenom ten sex a potom mě odkopnout. Já už mám jako těch chlapů plný zuby, opravdu plný zuby, to už mě normálně štou, protože já bych chtěla teda pokračovat, ale teď mě ne, teď. Ani za nic, na co, když je tolik krásných žen, co nějakýho chlapa předělanýho na ženu, vůbec ne. Jarka říká, že se v mužích hodně zklamala, ale stejně se nevzdává a na toho prince, který by jí miloval, stále čeká. A před operací jsem si teda nemyslela, že to budu mít takhle těžký, ale jak je vidět, tak ženský to těžký mají, ale já věřím tomu, že jednou toho pravého vyvoleného opravdu najdu. Thank you.